Ne. My jsme právě nešli něco do kyvky a pak vypůjdeme do dělat Mňam. Nejdřív očerníš ty někoho z tohohle stolu. Za chvíli tomuhle člověku začínáte naslouchat. Takže... Mega. Nahrává to audio. Mhm. Že jak to má mikrofon? Nevím. Yes. Michal. Já jsem hrát Doom, jsem já. Natáčíš video? Ano, to neumí fotky. To neumí fotky? Jenom videa. My jsme jenom takhle... Jo. Jsem podělal doma. To je vlastně jako by ta duša, že jako by... No, to náslov. Kde to je? To je místo? Ano. My jsme se tady sešli, abychom uctili památku. Abychom zakončili květinovou intervenci bakaláře Martina Tomka, studenta CASu. Projekt Slunečnice vznikl s prostou myšlenkou zkrášet prostředí, jenž je nám velmi blízké a denně se v něm pohybujeme. Prostředí Palmovky neboli Palm Beach. Martin s pomocí Ondry zasadil asi jeden tucet různých květin a rostlin a navzdory neúprosným vedrům a kyselým dešťům o ně pečoval ve dne i v noci. Přes nemilé potyčky s místními se mu povedlo dovést slunečnici do stádia květu. Květ nebyl ani jeden, ani dva, nýbrž 3 celé zlatavé kvítky vyrašily a přinášely radost jak dětem, tak i dospělým. Žluté květy, stejně žluté jako listí stromů, však na podzim chřadne a ulehá k zimnímu spánku. Nesmutněme prosím a naopak opěvujme, jak krásný skutek se povedlo učinit. Zamysleme se tedy, kde dále by mohly být intervence provedeny a kde by město mohlo být zkrášleno. Kam dát květinu, kam třeba obraz. Snad vás, milí přátelé, tento akt inspiroval a i vy budete hledat krásu ve všedních ulicích našeho města. Neboť věřím, že města by měly patřit lidem. Nakonec jsem se rozhodl, že ta hra bude o okurkách. A budeš po nich házet, závěr bude tak, že budeš mít ocet v lahvích a budeš po obrovské okurce házet ocet, aby si z ní udělala pickle. Vidím tady velký trend házení. Je to inspirovaný těma okurkama na chodbě? Dáš je do toho. Já mě se líbí jenom házet. Ale, pane slunečník, já jsem daný. To pivo, hej, a What is going on here? Ne, asi. No, šávu. není má, ale on se mu to nelíbilo, tak nevím. No. To zůstalo v té ruce, ne? A potom jste tam byli, jste tam byli? A cože s tím chceš dělat ještě s tady tím? Hodili to dáťku prostě. Yeah. Do ateliéru. Usnout. A pak co? Pak si můžeš Pak třeba s tím udělat podpálit oheň. Ne, já jsem... Tak bylo to řečeno prostě. Počkej, až budeme chtít jít. Jo, a my nemáme nic na zavolání. Ty záběry jsou úplně divy. Úplně na hovno. Mě se dívej, co? No. A bylo v postprodukci to až úplně hore a tam bude červeno-modré zrna. Jo. Počkej, já udělám to, externí svícení. To funguje, dívej. No, jak se z toho kouří. Ten salám, ono je to teplé, a pak najednou ten salám je studený. Kameraman.
Jak se zakládá Jsem skoro taky Jakoby s tím nic není, že jo? To je v pohodě. Ne, asi. Takže taky... Buď tady... Právě tady, nevím, jestli jste si všimli, jste často na Palmovce, nebo... Ano, my to bydlíme. Všimli jste si té slunečnice tady, jak rostla ta velká, tady? Ne, já bydlím v té budově, takže já... Jo. Tak já jsem tady právě pěstoval slunečnici za poslední půl rok a tohle je jako taková... A někdo ji před 3 dnama kuchnul. Já nebyla tady u toho. No jo, tahle no, ta slunečnice ta velká. To jsem tu viděla v letě. Jo. Tak vlastně před 3 dnama ji někdo sejmul, zežlapal, tak jsme tady jako se sešli a děláme tady jako takovou menší oslavu. nebo už byla? Jo, našel jsem ji, tohle z ní zbylo. Je mrtvá. Jo. Fakt jo. Jo. Ne, ty si na ní taky musíš pamatovat, když jsme lítali kvůli té občance, tak jsme si... Jo. Takže tady děláme menší oslavičku na toto. Až takhle. No. Ještě ani kytku nenechají víš co? Já mám kytku. A Ne, to je moje rodina tohleto. Nej. Moje. Chyběl Tomáš, který ty. Já mám to dobrý. Mám musím ukovat. díky moc. Jo. Mějte se krásně. Ahoj.